V dnešním obvyklém čase našeho zpravodajství bych vás ráda přivítala u 6. vysílání televizního studia Epigon. Máme pro vás nachystány opět nejnovější informace z Vimperka. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Jednosměrný provoz na sídlišti Míru a několik stovek nových parkovacích míst. To byly hlavní body konceptu studie dopravního řešení, který byl představen veřejnosti na prvním projednání v pátek 5. února. Veřejné projednání se uskutečnilo v rámci připravovaného projektu regenerace panelového sídliště ve Vimperku a možnost prodiskutovat zamýšlené dopravní řešení s autorem studie Jaromírem Kročákem a vedením města využili necelé 30 lidí. Tak v pátek 5.2. od 17 hodin proběhlo v sálu Městského kulturního střediska veřejné projednání programu regenerace panelového sídliště. Tématem tento den byl systém dopravy. Regenerace panelového sídliště, tato studie byla zadána 31.8.2015 radou města a cílem této studie je vytvoření moderního místa pro dobrý a spokojený život našich obyvatel. V rámci této studie jsme řešili, jako jednu z částí jsme řešili systém dopravy. Systém dopravy je jednou z velkých částí nebo z velkých komponent celého toho systému. To znamená, že my musíme navrhnout systém tak, aby odpovídal dnešním normám a dnešním standardům. Sídliště jako takové tak je zhruba na rozloze 14 hektarů. Že zde zhruba 3,5 tisíce obyvatel v 11 z těch bytech a co je zajímavé, tak zde parkuje více jak 650 aut na 300 legálních parkovacích místech. To je zásadní záležitost, která nás vedla k tomu, že je opravdu třeba řešit parkovací místa v celém komplexu sídliště. V rámci programu regenerace panelového sídliště jsme hned na začátku, když jsme zadali tuto studii, tak jsme řešili anketu. Anketa proběhla formou anketních otázek. Anketní otázky dostali jednotliví obyvatelé sídliště a mohli se vyjádřit do anketních boxů, které byly umístěny na sídlišti Míru. Bylo to v prodejně Detvy a v prodejně Minimarketu. Vyjádřilo se zhruba 170 obyvatel. Anketa měla 17 otázek, 15, kde bylo ano, ne, a dvě otázky, kde se mohli obyvatelé přímo vyjádřit. Jak jsem již zmínil, vyjádřilo se zhruba 170 obyvatel. Hlavním problémem, který vyplývá z ankety, byla doprava jako taková a parkování vozidel. Další otázkou, která byla hodně zmiňovaná, tak bylo venčení psů a problém s exkrementy. Zpracovatelem této studie je inženýr architekt Jaromír Kročák. Pan architekt, když se podíval na celé území a několikrát si to projel, tak zjistil, že doprava, a bylo to i mimo anketu, bylo to ještě před tou anketou, tak zjistil, že je opravdu velkým problémem doprava na celém sídlišti. A navrhl jednu zásadní věc, která byla už několikrát diskutována, a to je zjednosměrnění celé dopravy panelového sídliště. A samozřejmě teďka v současné chvíli zvažujeme varianty, jestli je to vhodná věc nebo není vhodná věc. V rámci zjednosměrnění celého toho okruhu tak navrhli i místa, kde by se v části komunikace udělalo vytápění, případně by tam byl kladen důraz na údržbu této části. Jedná se, když jdete z ulice Luční Grokly nahoru do ulice Mírová a zase nazpátek z ulice Mírová dolů na ten jeden výjezd, který je ze sídliště. V rámci celé studie pan architekt navrhl i druhé a třetí výjezdní místo ze sídliště, které by mohlo být někde nad školou. Bude záležet přesně na projektové dokumentaci, jakým způsobem to opravdu bude provedeno, protože to není jednoduchá záležitost.
Třetí místo by teoreticky mohlo být nahoře mezi ulicí Mírová a mezi ulicí SNP. Jak jsem ji zmínil, v pátek 5.2.2015 proběhlo veřejné projednání v rámci regenerace Trnavského sídliště. Na tomto veřejném projednání bylo zhruba do 50 lidí, ono ze předu se to velmi těžko počítá. Padlo zde samozřejmě několik dotazů a několik připomínek od obyvatel a budeme určitě reflektovat jednotlivé dotazy, které zde, jednotlivé připomínky, které zde padly, protože byly to věcné připomínky. Jak jsem zmínil na začátku, program regenerace panelového sídliště tak je tvořen podle směrnice nařízení vlády 494/2000 sbírky. Toto nařízení vlády přesně stanoví metodiku, jaký má být studie provedena, a toto nařízení vlády vlastně říká, jakým způsobem můžeme čerpat dotační prostředky na regeneraci panelových sídlišť. Pro letošní rok, pro rok 2016, je samozřejmě vypsán tento grant, ale nevím, jestli stihneme podat žádost. Chtěli bychom mít do konce března studii hotovou, uvidíme, jak to bude celkově probíhat, a v závislosti na tomto termínu bychom chtěli studii představit zastupitelstvu a následně bychom chtěli zvažovat dotační možnosti, které jsou zde v současné chvíli. Pátek 5. a v sobotu 6. února proběhl zápis žáků do prvních tříd základní školy ve Smetanově ulici ve Vimperku. Kromě pohovoru s učiteli čekala na budoucí prvňáčky také malá odměna v podobě dárečků, které vyrobili děti ze školní družiny. V následující reportáži se dozvíte podrobnější informace k těmto zápisům. Ve dnech 5. a 6. února se ve škole konal zápis dětí do prvního ročníku. Tentokrát na téma velký školní karneval. Děti procházely školou za doprovodu žáků z 9. ročníku. Ve třídách a v učebnách pak plnili hravou formou úkoly, kde měli prokázat, že jsou ke školní docházce dostatečně vyspělé. Na závěr zápisu dostali drobné dárky, jednak od dětí ze školní družiny a od sponzorů nějakou sladkost a malou stavebnici. Fotografie a více o zápisu jsou na webových stránkách školy. Celkem bylo zapsáno 40 dětí, rodiče 6 žáků nebo 6 dětí požádali o odklad povinné školní docházky o jeden rok. Ti pak musí do konce května předat do školy vyplněnou žádost a doplněnou 2 odbornými posudky s hodnocením tedy a závěrem. Oba dva ty posudky musí být doporučující. První je hodnocení dítěte a doporučení k odkladu od odborného lékaře nebo klinického psychologa a druhý z pedagogicko-psychologické poradny. Aby tedy bylo možné povolit odklad dítěti o jeden školní rok, je nutné, aby obě stanoviska těch jmenovaných institucí byla doporučující. V jiném případě povolit odklad nelze. Někdy se stává, že si rodiče vezmou žádost o odklad, pak si to rozmyslí a to dítě pak v září nastoupí plněním povinné školní docházky. Pokud zůstane všechno tak, jak se to jeví dnes, tak v září otevřeme 2 první třídy.
Zápisy do prvních tříd proběhly také na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku. V pátek a v sobotu čekal na děti malý pohovor s učiteli, kteří vyzkoušeli, co už budoucí prvňáčci umí. K zápisům se dostavili také žáci, kteří měli v loňském roce odklad. O počtu budoucích prvňáčků a o průběhu zápisu jsme si povídali s ředitelkou školy Dagmar Rikrovou. Určitou slavnostní chvílí pro mnoho rodin, které mají budoucího prvňáčka, je zápis dětí do prvního ročníku takovou slavnostní událostí. U nás na škole tato slavnostní událost probíhala 5. a 6. února. K zápisu se dostavili rodiče se svými dětmi, které jsou právě v předškolním věku. Bylo jich celkem 45. 45 žáků ale do prvního ročníku následujícího školního roku nenastoupí, protože 3 rodiče uvažují o odkladu školní docházky pro své dítě. Zápis probíhal v budově školy Pražská 167. Využívali jsme při zápisu také interaktivní techniky a vůbec pomůcek, které máme ve škole k dispozici. Zúčastnilo se jich, tohoto zápisu se zúčastnili všechny vyučující naší základní školy prvního stupně. Přítomná byla také školní psycholožka, výchovná poradkyně a také spolupracující logopedka. Důležité při zápisu je zjistit, jak jsou děti zralé na vstup z mateřské školy do základní školy. Takže děti při rozhovoru s vyučující prokázali znalost barev, znalost geometrických tvarů, ukázali, jak znají vyslovovat různé hlásky, to bylo prostřednictvím buď nějaké písničky, anebo básničky. Na závěr si děti vybrali dárky, které vyrobili děti ve školní družině nebo v jednotlivých třídách naší základní školy a já jsem jim předala pamětní list na tuhletu slavnostní událost, kde byl uveden kód, pod kterým bylo zveřejněno, zda dítě je do naší základní školy přijato. Samozřejmě můžu všem sdělit, že všechny děti byly do naší základní školy přijaty. Zároveň jsme také zodpověděli dotazy, které rodiče ke školní docházce měli. Jednalo se o stravování, jednalo se o možnost přihlásit dítě do školní družiny a mluvili jsme také o zájmové činnosti, kterou naše škola nabízí. Vážení rodiče, všem vám děkujem za důvěru, že jste si ke svému vzdělání vybrali právě naší základní školu a vám, prvňáčkům, přeju, abyste se do školy těšili. Uvidíme se ještě při pokračování projektu Škola na nečisto, který bude pokračovat v dubnu a na slavnostním pasování, které plánujeme na měsíc květen. Takže přeju vám hezký vstup do základní školy. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Masopust, neoficiální starobylý svátek obžerství, zamířil v uplynulých dnech do finále před Popeleční středou, která letos připadla na 10. února. Na řadě míst se proto o víkendu konaly masopustní průvody a zábavy, které mají podle starých tradic zajistit, aby byl člověk celý rok při síle. V následující reportáži se můžete podívat na tradiční masopust, který proběhl v sobotu 6. února ve Výškovicích nedaleko Vimperka. Již tradičně ho připravili místní dobrovolní hasiči. Yeah.
Harem. Ale jak smrdí, dětky nemáme. Poslední utkání sezóny sehráli vimperští hokejisté v sobotu 6. února na ledě Milevska. Vimperk již nemohl dosáhnout na play-off, a tak do Milevska vyrazila pouze skupinka 13 hráčů a 2 brankářů. Za to domácí v závěrečném kole v základní části bojovali o co nejlepší umístění a případná výhra by je posunula na konečné 3. místo. Domácí svazovala myšlenka povinného vítězství a uvolněně hrající hosté šli v 8. minutě do nečekaného vedení, když ve vlastním oslabení ujela dvojice Sitr Krejza a druhý jmenovaný otevřel skóre zápasu. Stav 0-1 vydržel až do konce první části.
části. Z druhé části uběhlo pouhých 13 vteřin, když domácí srovnali na 1-1. Vimperk poté úspěšně čelil tlaku domácích hokejistů, kteří ve 35. minutě neproměnili trestné střílení. Ve 37. minutě při signalizované výhodě vstřelil druhý gol Vimperka Ondřej Předota a hosté po druhé v utkání vedli. Vedení však hostům dlouho nevydrželo. V poslední minutě druhé třetiny domácí vyrovnali gólem do šatny na 2-2. Ve třetí třetině se domácí více zatáhli a nebyli tak nebezpeční jako ve druhé třetině. Zlomový moment utkání přišel ve 49. minutě. Na útočné modré chyboval Paule a domácí v breakové situaci překonali brankáře Pixu a bylo to 3-2. Vstřelená branka dodala domácím sebevědomí a o 3 minuty později přidali čtvrtou branku. Vimperk v posledním utkání prohrál na ledě Milevska 4-2 a zakončil sezónu na 10. místě se ziskem 17 bodů. Dokumentární životopisný film Amy můžete shlédnout v úterý 16. února o 20 hodin. Kým ve skutečnosti byla dívka, která stojí za slavným jménem Amy Winehouse? Co tato hudební ikona skrývala před okolním světem a proč zemřela v pouhých 27 letech? Celovečerní dokument nechává promlouvat zejména Amy samotnou prostřednictvím dosud nezveřejněných archivních záběrů, rozhovorů, ale především skrze její hudbu a původní texty, které vždy reflektovaly aktuální události jejího života. Vidíme Amy jako obyčejnou dívku s obrovským talentem a touhou zpívat. Komedii dell'arte o rohatém lakomci, roztoužené čarodějnici, zákeřních milencích a jednom nebohém kanibalovi s názvem Kozlý muž můžete vidět ve čtvrtek 18. února od 19 hodin v podání divadla Studna. Město Vimperk a městské kulturní středisko Vimperk připravují na pátek 19. února tradiční ples města Vimperk. Ten proběhne od 20 hodin v prostorách hotelu Zlatá hvězda. K tanci a poslechu zahraje kapela De facto pod vedením Petra Staňka a moderování se ujme Roman Hajník. Připraven bude bohatý raut, proběhne slosování stupenek o hodnotné ceny a chybět nebude ani několik překvapení. Dnešní blok informací již u konce. Děkujeme za pozornost při jeho sledování a budu se na vás těšit při dalším vysílání televizního studia Epigon.